dámy a pánové, nadešla slavnostní chvíle, kdy ohodnotíme výkony vašich svěřenců a celý memoriál Richarda Podhajského Karla, pardon, ukončíme a vyhodnotíme veškeré výsledky. Já poprosím předsedu okresního mysliveckého spolku a zároveň ředitele memoriálu pana Benička, aby zahájil. Vážení páni rozhodčí, vážení psovodí, vážená korona. Jsem rád, že na mě nepřipadl ten nejtěžší úkol dneska. Vlastně za celé to klání, a to je vyhlásit výsledky dnešní soutěže a že si toho zhostí pan hlavní rozhodčí. Co říct na závěr? Chtěl bych poděkovat všem, kteří nám při této akci pomohli. Je to Českomoravská myslivecká jednota, Českomoravská kinologická jednota, pojišťovna Halali, ministerstvo zemědělství, krajský úřad Zlín, obce Slavkov, Popovice, Dolní Němčí, 50 mysliveckých spolků v rámci okresu, který nám na to přispěli, spousta sponzorů, které, kdybych tu jmenoval, tak to bude půlka dnešního klání. Proto si dovolím všem moc krát poděkovat, že bez jejich pomoci bychom asi těžko tuto soutěž zvládli. Není to jednoduchá záležitost na finanční nároky, ale věřím, že se nám to povedlo a že budete spokojeni i ti, kteří budete nastupovat první. Že není to o tom, že jste vyhráli, ale že jste měli možnost se zúčastnit memoriálu Karla Podhajského, což pro každého je obrovský pojem pro příčkaře. Takže ještě jednou, nezlobte se, kdyby se nezapomněl někomu poděkovat. Ale bylo to obrovská spousta lidí, kteří nám pomohli a moc krát děkujeme. Dovolil bych si předat slovo panu starostovi Dolní Němčí. Tak i ode mne krásný dobrý večer. Pan předseda teda je obrovsky dojatý, je vidět, že je to asi jeho první velká akce, ale opravdu úspěšná akce a já věřím, že i všichni od nás budete odjíždět velmi spokojení a že se vám tady v našem regionu líbilo, protože Podhoří Bílý Karpat si myslím, že je velmi krásná oblast a my jsme rádi, že jsme mohli tady v našem území tuto soutěž hostit a že naši myslivci se toho zhostili taky velmi dobře. Takže já bych taky poděkoval všem, kteří se o to zasloužili, protože určitě zorganizovat takovou akci není vůbec žádná sranda. A já si musím vzpomnět, bohužel, na mého místostarostu, který to všechno tady hodně prožíval a telefonicky jsme to protelefonovávali spolu, tak trpí doma jak ten pes, ale snad to přežije a říkal jsem mu vždycky video, uvidíš, jak to probíhalo. Takže Josefe, i na tebe vzpomínáme a držíme ti palce, co brzo uzdravíš. Takže... Nebudeme to natahovat, nervozity bylo dost, poprosil bych doktora Šlámkla, herního rozhodčího, aby se ujal slova. Vážení přátelé myslivecké kinologie, dámy a pánové, končí mezinárodní soutěž ohařen o titul vítěz memoriálu Karla Podhajského. Končí akce, na kterou se bude dlouho a dlouho vzpomínat a bude se o ní dlouho mluvit, a to z několika důvodů. První je ten, že 2 roky příprav opravdu dělal orchestr s dirigentem a nakonec realizaci provedl dokonale sladěný orchestr bez dirigenta a jak říkal pan starosta, i když tedy zde nebyl pan Josef Tinka, přesto úplné spokojenosti jsme zde prožili 3 krásné dny. To byl ten první důvod a důvod, o kterém mluvím já, prosím vás pěkně, příroda pochopitelně je nevyzpytatelná. Sobota nám nachystala slunný, větrný, teplý den a v noci přišla bouřka, spadlo zde velké množství vody, takže ráno se konaly zkoušky v podmáčeném terénu, který postupně vysychal. Pokud psi byli dobře připraveni, prosím vás, jakože byli, tak to svědčí o tom, že 11 psů obstálo a bohužel teda neobstálo 9 psů. Z toho obstálo 5 psů v první ceně, 2 psy v druhé ceně a 4 psy v třetí ceně. A ten druhý důvod, o kterém jsem říkal, že se bude mluvit a na který se bude vzpomínat, je vítěz.
Celkovým vítězem se stává Pointer Aston z Raklesu, vůdce pan Petr Gloza, první cena 479 bodů, titul CACT. Je to po třetí v historii, kdy vyhrává Pointer. V roce 1940 Richard Knoll z Německa importovanou hnědou fenou Afra von der Windfang a v roce 1947 Bart Nischbor, kterého vedl doktor inženýr Jindřich Steinitz. Gratulujeme. Cenu získává vítěz kulovnice od České zbrojovky Uherský Brod, kterou věnuje Českomoravská myslivecká jednota. Odstřel trofejového Daňka v hodnotě 20 000 oborů Radějov a spoustu dalších hodnotných cen, které předá pan Novák. Ještě bych si dovolil vítězí podarovat pozvání na zajíčí hon zde do Dolního Němčí, který předá zástupce Dolního Němčí. Tak dobrý večer. Jako předseda spolku a spolek MS Lanka jsme se rozhodli, že prvním třem vůdcům a jejich skvělým psům dáme pozvánku na jeden z našich honů. Takže gratulujeme k vítězství. A chtěl bych předat pozvánku a doufám, že ji neodmítnete. Prvně gratulace. Mně dovolte, abych za Českomoravskou mysliveckou jednotu poblahopřál vítězi k tomu obrovskému úspěchu a předal mu certifikát k odběru kulové zbraně. Je to vzor CZ-557 a rád, že si může vybrat dle vlastního uvážení. Takže gratuluji. Na druhém místě v první ceně s celkovým počtem bodů 471, titul CACT a hodnocení nejlepší práce v poli získává pes český fousek Zarskijovic, vedoucí pan Pavel Hermán. Tak druhá cena je puškohled od firmy Meupta Přerov, odlov Daňka první věkové třídy v obore Radějov a spoustu dalších cen. Zároveň obdrží od klubu českých fousků pohár jako nejlepší fousek, který předá pan Suchánek za klub.
předsedu. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mě, abych za klub chovatelů českých fousků předal tento pohár jako nejúspěšnějšímu českému fousku tohoto 82. ročníku memoriálu Karla Podhajského. Panu Hermanovi bych chtěl poděkovat za vzornou prezentaci našeho národního plemene a Pavle, ať ti tento pohár připomíná tvůj dnešní úspěch. Moc ti gratuluju. Třetí místo Fena německého krátkozrstého ohaře Prima Skocmánku, vedoucí pan Pavel Kaplan, ocenění první cena 465 bodů, titul CACT a nejlepší barva. Tak, třetí cena je dalekohled od firmy Meopta a další věcné ceny, které obdrží od pořadatelů. Dovolte i mě, abych za klub chovatelů německých krátkozrstých ohařů České republice poblahopřál Pavlovi a jeho peně v obrovskému úspěchu, poděkoval za reprezentaci plemene i našeho klubu a popřál mnoho dalších úspěchů v chovu a výcviku. Gratuluju. K vysoké úrovni těchto mezinárodních součástí přispíváte samozřejmě vy a vaši svěřenci, ale kromě vás zajišťují vysokou úroveň svým náročným a nezaujatým rozhodováním rozhodčí. Proto mi dovolte, abych i vím, i vaším jménem všem poděkoval za jejich náročnou a spravedlivou práci. Věřím, že i vy budete spokojeni, protože nebyl podán žádný protest. Co jsem procházel koronou, procházel jsem i mezi vámi. Nikdo si nestěžoval, nikdo nepodal protest. Proto si myslím, že opravdu jsme strávili velice příjemné 3 dny tady mezi námi, kde nám byla vytvořena velice příjemná a milá atmosféra. Prosím pana Glozu. Tak, dobrý večer. Já bych chtěl především poděkovat organizátorům, protože zorganizovat tady takovou akci a že nám propůjčili prostě honitby, to bylo to něco krásného. Bylo to nádherně zorganizované. Děkuji pánům rozhodčím, paní rozhodčí. A těžko říct prostě, co se ve mně odehrává v tento okamžiku. Plné dojmu, lítám v nebesích, prostě nevím. A chtěl bych poděkovat i početné koroně, že se dostavili v této bláznivé době pandemie a nebudu to nějak protahovat nějakým dlouhým mluvením a čest památce panu Karlu Podhajskému. Děkuji vám všem za to, že chováte a cvičíte ohaře v této nelehké době, kdy víme, že ty stavy drobné zvěře jsou téměř mizivé. Řada našich kolegů buď vůbec už psi nemá, anebo přichází na jiná plemena, která jsou na výcvik méně náročnější.
Ještě jednou vám děkuji za účast, přeju vám šťastnou cestu domů, šťastný návrat a provolávám příštímu ročníku memoriálu Karla Podhajského zdar. Vážené dámy, pánové, dovolte mi mě, abych na závěr za Českomoravskou vysokohorskou jednotu poděkoval všem zúčastněným vůdcům se svými oháři, poblahopřál těm, kteří obstáli. Ten letošní rok sám o sobě byl takový trošku zvláštní. Nominační soutěž měla být v květnu, nebyla. Vy jste všichni vydrželi, všech 630 přihlášených psů na nominační soutěž nastoupilo v srpnu. Z tý se kvalifikovalo 20 ohářů na memoriál Richarda Knolla a z memoriálu Richarda Knolla se dostalo 18 ohářů sem na memoriál Karla Podhajského, kteří byli doplněni o dva vůdce z ohaři ze Slovenské republiky. Nebylo to jednoduché pro vás, neviděli jste, jak to všechno dopadne a chtěl bych vám za to moc poděkovat. Myslím si, že jsme všechno stihli a zakončili v pravou chvíli, protože za 4 hodiny začíná nouzový stav. A byl bych hrozně rád, kdyby jsme mohli zbytek letošní kinologické i myslivecké činnosti v poklidu dokončit. Chtěl bych poděkovat i paní rozhodčí a pánům rozhodčím, protože taky to nebylo jednoduché. Řešili jsme ještě ve čtvrtek, kdo opravdu je posuzovat. Nakonec se změnil i vrchní rozhodčí, kterým byl pan doktor Šrámek, který mu moc krát děkuju za to, že se toho takto velkolepě ujal. A moc bych jim všem chtěl poděkovat, myslím, že posuzovali spravedlivě a s přehledem předvedli opravdu velice kvalitní výkony. Na závěr bych chtěl poděkovat okresnímu mysliveckému spolku v Hradišti. Jejich prostřednictvím žádám, aby všem, kteří se zasloužili o tento memoriál za mým jménem za Českomoravskou mysliveckou jednotu poděkovali, protože kdybych tady všechny vyjmenoval, tak bych na někoho zapomněl a určitě to poděkování si všichni zaslouží. Ještě jednou teda moc krát díky, všem vám přeju šťastnou cestu domů, všem vám přeju hlavně hodně zdraví a já jsem telefonicky poděkoval i panu Josefu Tinkovi, který si myslím, že ty dva roky za to stály. Děkuju. Dnes zazní závěrečná fanfára. Dovoluji si poděkovat paní Ilové za perfektní servis, který nám z té pozice vaší informace zabezpečila. Moc krát za to děkuji. Ještě jednou rozhodčím a psovodům za návštěvu okresu Uherské Hradiště a Moravského Slovácka a vám všem šťastnou cestu domů, abyste to stihli do toho nouzového stavu. A kinologii a památce Karla Podhajského zdar!